teď se ti smějou. Ale jednou se ti budou klanět. Pozítří dopoledne vás čekají v ateliérech UFI. Moc mě těší. Jsem na tebe tak pyšná. Koupil jsem vilu. Kde je ta žena? Lída Bárová. Tady nenajdeš nikoho tak krásného jako je Frölich a nikoho tak chytrýho jako je Goebbels. Proč nesmím natáčet? Lid si to nepřeje. Zločince. Ale to přece ještě není zločin.